Přátelé, hezký večer. Ty dnešní nebezpečné vztahy budou kapánek jiné, protože my jsme se rozhodli vyjít vám vstříc. Vyjít vám vstříc těm, kteří jste v životě sami a toužíte poznat partnera. Já jsem si tak malinko naběhl, protože jsem už několikrát chtěl někoho, tak říkajíc, nabídnout vám, divákům, kteří jste taky možná sami. A ono se to vlastně setkalo s úspěchem, protože mnoho partnerství vzniklo na základě internetu a na základě vlastně našeho pořadu. Dneska jsme to ale udělali trošku jinak, protože máme jednu jasnou žádost jednoho mladého muže, který už nechce být sám. No a tak jsme se rozhodli, že mu partnerku prostě doslova do písmene najdeme. Podaří se to? Uvidíme. Martin je naším dnešním hostem. Martine, dobrý hezký večer. Dobrý večer. Nechcete si to rozmyslet? Určitě. Fakt ne, jako? Ne. Víte, jak to je? Já musím vysvětlit ještě princip toho hledání. Vy jste nám řekl takový nějaký, jakože... Nechci říct úplně míry nebo parametry toho, jak by měla vaše partnerka vypadat. Vy jste říkal prostě, aby to byla svěží žena, hezká žena, aby to byla taková zodpovědná žena sama k sobě, to znamená, aby byla soběstačná. A chtěl jste, aby to byla žena do nepohody a žena, které nebude vadit to, jaký jste. Přesně tak, protože ono dneska, já podnikám docela velké oblasti a není toho času tolik. A už nejsem v těch letech, kde bych běhal někde po barech, jako se seznamovat s nějakýma slečnama. Tomu rozumím. To určitě ne. A ono, když vám to řeknu popravdě, v dnešní době se nad ženu, která je zodpovědná a přitom hezká, je pro mě trošku vzácnost. Není to náhodou tak, jako že vy jste to teďka zmínil, podnikáte, tak jako asi není nouze úplně o peníze. Já teda sám vím a promiňte, že budu prozrazovat věci, ale já jsem na to zvyklý i v normálních nebezpečných stazích. Vy máte docela slušný dům, máte velkou zahradu, dokonce vím, že se vám o to stará zahradník teda, protože byste to sám nezvládal, máte hospodyni, ale není to taková ta, teď budu říkat, rozežranost? Ale je to jenom nutnost, protože hodně pracujete. To je nutnost časových důvodů. Tak. A vlastně, když to celé takhle zaobalím, tak vy nehledáte partnerku na jeden večer? To určitě ne. Na jednu noc. Proč to říkám? Protože jsem chtěl říct ten podtext. Vy přece nemáte nouzi o ženy. Určitě spousta žen prošla vaším životem, ty... ať už to byly kolegyně, podřízené, nevím. A nebo ty zlatokopky? To jste řekl vy. Jo, ale tak jako je to tak, patří to k tomu. Tak to je, ale já už jsem věku, kdy už bych chtěl jako přemýšlet o nějaké rodině, o něčem stabilním. Mm-hmm. Firmu, kterou buduju 20 let. Jasně. A nedělám to proto, abych žil v milionech, ale proto, abych to taky třeba tu firmu jednou někomu předal. Nějakému svýmu synovi. Mm-hmm. A toho nemám. A teď mi řekněte, co když si najdete partnerku a říkám to čistě hypoteticky, už bude ve věku, že vlastní děti mít nebude, ale řekne vám, mám děti z předešlého manželství, třeba dospělé děti. Nevadí vám to? To by mě určitě nevadilo. Vůbec? Ne. Co na to řeknou vaši příbuzní? Myslím, že neřeknou vůbec nic špatně. Co na to řekne vaše maminka? Protože vy máte pořád maminku, maminka je taková maminka bude energická žena. Maminka bude šťastná, že má vnouče. Fakt? A bude jí taky jedno, jako že třeba nebude úplně vaše, jako kdyby to nešlo? Já, a co mě moje maminka učila, tak otec není ten, kdo dítě splodí, ale kdo se o ně stará. Hurá, já vám tleskám, protože to já jsem tady řekl už několikrát. To ani nevím. Používám to jako frázi někdy, ale prostě to tak je, protože kdybyste tady viděl některé muže, kteří tady jsou, tak byste pochopil, proč to říkám. Třeba to jsou lidi, kteří se neuvědomí, co to vůbec je mít rodinu jako takovou. Protože já jsem rodinu neměl úplnou, moje maminka byla úplně úžasná, ale můj táta emigroval. Jasně. Za tehdejšího režimu, takže ta rodina nebyla úplně úplná a to, co možná chybělo v dětství mě, chci dát nějakým, jestli to budou moje děti, nebo děti mojí budoucí partnerky, na to už nechám vyfistat. Jasně, jde spíš o tu rodinu, o to štěstí. A o to, aby ta žena nekoukala na to, jak velký mám dům, ale jak velký mám srdce. No to jsem potom ale měl teda mlčet a neměl jsem říkat, že máte velký dům a velkou zahradu. Já jsem to do toho inzerátu nepsal vůbec. No vy jste to nepsal a já jsem to teď řekl, takže jako teď už je to prostě vyřčený, takže to jste mi měl napsat, ale neříkejte prostě takovýhle věci a bylo by to možná fajn. Já se nebudu bránit vůbec tomu, koho si vyberete, jestli si vyberete, ale počítáte i s tím faktem, že třeba z těch tří, které se tady dneska objeví, a to už teďka odhaluju vlastně ten princip toho dnešního setkání, protože zachováváme nebezpečné vztahy, ale princip tří žen neznamená, že se zamilujete, je to no tak? To určitě ne. Věříte na lásku na první pohled? No.
Kdybych chtěl být přehnaný romantik, řeknu, že ano. Ale když nejsem, tak řeknu, že to tak nejde. Protože láska, tak jako každý, tak jako všechno, tak jako vztah, tak jako firma, tak jako cokoliv, se buduje. To se tvoří. To se nedá vytvořit za vteřinu, protože co vytvoříte za vteřinu taky může zmizet. Jasně. No, tak jako dobře. Můžu samozřejmě cítit nějakou chemii, to určitě. To jsem chtěl říct právě, jestli aspoň takhle, jakože na první dobrou už budete vědět, přijde jedna jestli žena, to vůbec bude se vám líbit. Nějakou budoucnost to může mít, tak, ale tak. Nemůžu vám slíbit, že to bude 100%. Já nechci, abyste mě něco sliboval, to slibujte jí. Tak vy to tady zařizujete ty. No já to sice, ano, já jsem tady jako dneska vrchní dohazovač, takhle to je pravda a já doufám, že mi to všichni odpustí, ale já se teďka vrátím malou oklikou k tomu, proč vlastně vůbec tady a proč se tady ty věci řeší. Protože vy jste napsal hrozně hezký mail, že vlastně už nemáte chuť a nemáte cestu. Vlastně, nemám sílu. Tak lustrovat vlastně, že ono na první pohled, i kdybyste si dal klasické inzerát, tak se vám sejde spousta žádostí, nebo nabídek teda spíš. Mm. Ale že vlastně si neumíte sám vybrat, protože byste bral vlastně jenom ten zevnějšek. Tam, když já si podám inzerát a mě někdo odepíše. No jasně. Tak z těch slov málo co poznám. A mě ani nevíte, že to píše on, že jo? Jistě, že ne, to může psát tak nějaký ono. Automat. Nebo no nebo někdo za ní třeba, jistě. Nebo osobní kontakt je plně osobní kontakt. Třeba. A takhle já třeba dělám ve své firmě to, že mý zaměstnanci jsou prostě mý kamarádi. Uh-huh. A ten osobní kontakt, který tam máme, přátelský kontakt, dělá z naší firmy prostě jednu velkou rodinu. Yes. Ale když mě přijde nový zaměstnanec, já ho nejdřív chci poznat. Uh-huh. A pak teprve vím, jak se k němu mám chovat. Ale nemůžu se k němu chovat na základě nějakého životopisu, to nejde. Nejde to. To v životopisu může napsat cokoliv. Hmm. Já vždycky říkám, že minulost je minulost a přítomnost je budoucnost. Ale minulost, mě třeba nezajímá minulost, nebo nezajímá, kdyby to byla nějaká katastrofální, tak mě ano, zajímá. Ano. Ale minulost já neřeším. Žijeme dnes a budeme žít zítra, ale ne včera. Ale mě zajímá minulost, mě zajímá vaše minulost, protože to bude zajímat ale. I ty, které tady dneska budou. Musím říct, že jsme měli docela pracný výběr, protože my jsme opravdu chtěli, aby přišly tři ženy, které by vás mohly zaujmout. A přiznám se, taky bylo podstatné, a to mi doufám odpustíte, my jsme jim ukázali vaši fotografii. Protože nemá cenu, aby jsem chodila žena, které byste se nelíbil. Určitě. Jo, takže všechny tři, máte pro mě fotografie přijdou, těch tří nemáte? Ne, ty přijdou živé. Ale všechny tři vědí, jak vypadáte. To je dobrá zpráva pro mě. Tak, je to podle té fotky, co jste nám posílal. To je dobře, že jste jim tu fotku ukázal, protože kdyby neviděli, tak by třeba nepřišli. No jasně. Takhle nebudou prostě překvapené. Nebudou dělat hnedka obličeje, když vás uvidí a budete jim třeba nesympatický. Dobrá takhle vás. To není. To toto jsme eliminovali. Ale ta vaše minulost, mě to fakt zajímá. Tak co mi o sobě řeknete? Co? Firma všechno vím, ale život, ženy, děti a tak, peníze už vím taky. Co chcete slyšet? Co ženy vašeho života? Byla nějaká žena? Byla nějaká velká láska? Byly. A ne jedna. Proč to nevyšlo? Proč to nevyšlo? Tak u té první byli jsme spolu 7 let. To je dlouho. Její potom životní sen byl vystudovat v Americe, udělat si certifikát na angličtinu. Uh-huh. A poslední zpráva, kterou jsem po ní hodně dostal, bylo svatební oznámení z Ameriky. Au. Budíš to přáno, jako já. Nejsem proti, jako jo. Šla si za svým štěstvím. Prostě poznala tam někoho. Jste v kontaktu? A chtěla tam zůstat, ne přímo v kontaktu. Jako ale, víte o sobě, ale. Víme o sobě, protože se znám s jejíma rodičema, kteří jste pořád bydli v téhle republice a bydleli jsme v jednom městě, takže se s nima občas je potkám. Se občas jen tak řekneme, pozdravíme to se. To zdvořilost. Tak nějak. Tak to byl 7letý vztah, ještě nějaký další vydatný? To byl ještě další vztah. Aha. To byl 9letý vztah. A bylo to manželství? Ne. Ne, všechno vztahy, bavíme se. Vztahy. Takže jste nebyl ženatý ne. nikdy? Ne, ještě ne. A chcete být ženatý? Určitě. Aha, dobře. Tak to já zase jenom, abych věděl. Určitě chci být, ale určitě ne v nějakým jakoby hormonálním rozpoložení. Mm-hmm. Pokud se budu ženit, tak tu ženu budu chtít poznat rok, dva, tři, nevím. Jasně, rozumím. A aby to bylo nejistotné. Musím vidět prostě, že to bude fungovat. Mm. A proč ten druhý vztah teda nevyšel? Ten druhý vztah nevyšel, to je, musím asi přiznat, trošku moje chyba. Protože v té době jsem se fakt věnoval hodně své firmě. Když jsme otvírali i pobočky v zahraničí. Takže jste neměl čas? Hodně jsem, no, já jsem měl čas, ale hodně jsem cestoval. Aha. A jí jsem trošku zanedbával. A já, vy jste sám řekl, že mám zahradníka, já nemám jenom zahradníka, já mám i svého fitness trenéra. Hmm. A s tím teďka ona žije. Takže se přestal věnovat vám, ale věnovat přesně, se jí. To vidíte, že už mě nevěnuje. Dobře, tak to je. No,
tak to ale já se na ty ženy nezlobím, nejsem takový, že bych někomu něco vyčítal. Jasně. Prostě ať jdou za svým štěstím, jestli jsou šťastní, já jim to přeju, v pořádku. A jak vy nahlížíte třeba, Martine, na takové ty krátkodobé známosti? Určitě jste našel nějakou ženu, která opravdu, ale... a teď to promiňte, že to řeknu tak, jak to je, ale která skončila u vás doma, ale druhý den ráno jste se rozloučili a vlastně, teď to možná řeknu jinak a nechci vám to podsouvat, ona se ozvala, ale vy už jste nechtěl. Máte u mě dáma kamery, nebo jak to víte? Ne, ale vy jste mluvil o zlatokopkách, tak jako... Ale samozřejmě, že takovýhle vztahy nebo takový pokusy byly, protože když člověk je docela dlouhodobu sám a už pár let jsem sám v podstatě, tak nějakou tu společnost prostě občas potřebuje. Prostě tak jako trošku vyrelaxovat, odpočinout. A není to jenom o třeba jednom dnu, je to třeba o víkendu někam do wellnessu, prostě nechci být sám. Rozumím. Ale říkáte to naprosto správně, když na tím potom strávím s takovou ženou 2-3 dny, nebo 2 noci. A pak přemýšlím o tom, jaký to s ní bude za půl roku, za rok a vím, že to nebude fungovat vůbec. Aha. Protože ten telefon už nezvednu. Rozumím. No, někdy je člověk donucený k tomu kategoricky říct ne. To je to, co mě moje maminka učila celý život, umět říct ne. Než prostě někoho vodit za nos, což je zase hrozně fajn. Já si myslím, že takhle by to mělo být. No, Martine. Dalo by se s váma povídat hezky celou dobu, to je sice fajn, ale my jsme tady dneska večer... Trošku netejplivě, koho mi přivedete. Jako. Tak, ale my jsme tady dneska jako prostě úplně z jiného titulu, protože tři dámy, které tady jsou, já vám můžu prozradit, že první, která přijde, tak je Kristýna. Ale představí se vám krásný, ona sama. To je krásný jméno. Krásný jméno, určitě. Kristýno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer, já dobrý vás večer, taky. Dobrý večer. Tak vlastně se seznámíte, ne? Dobrý večer, Kristýno. Dobrý večer. V tomto je to trošku jiný vlastně, protože jinak tady v nebezpečných stazích se lidé buď trošku znají, nebo se nesnáší, takže se ani moc nezdraví. Tak jste červená. Jo. Tak je jako na té fotce, že hezčí ve skutečnosti než na té fotce? Je charismatický. Nevím, kterou fotku jste ukazoval. To máte úplně jedno, nechejte na mě. Je stejný. Ta v plavkách to nebyla. Ne? Ne. Dobře. Tak. Takže o ty jachtě neví. O ty ještě to byla půjčená. To necháváme do takového toho soukromna. Kristýno, teď řeknu to, co jsem ještě Martinovi neřekl, že všechny ženy, které tady jsou, o sobě vědí a podstatný je, že jste všechny slyšeli to, co Martin teď říkal. To znamená, jste v obraze. A nutno říci, a to říkám vám, všechno to, co řeknete i vy, budou poslouchat vaše zbývající kolegyně. Takže je to o takovém nějakém vnitřním souboji. Jste si toho vědoma? Ano, jsem si toho vědoma. A můžu se vás zeptat, proč jste do toho šla vlastně, když jsme vás nakontaktovali z těch mnoha, který se nám na výzvu ozvali? No, tak mě byl pan Martin... velice sympatický a... Děkuji. Ale nic jste o něm nevěděla. Pokud jste si ho nenašla na Facebooku, ale tam to taky ne, moc nezjistíte. Ale vlastně vy jste neznala příjmení, takže jste nemohla pátrat. Ne, nepátrala jsem, netápala a mě lákalo zkusit něco novýho, takový adrenalin, něco tak jako... Jste se nikdy takhle na seznam? Teď nemyslím v televizi, ale jako taková ta seznamka na slepo? Nikdy žádný seznamky po internetu. Ne. Vůbec. Nevěříte tomu? Já jsem to neměla za potřeby. Já jsem měla krásný vztah, 13-letej. Poznali jsme se s bývalým partnerem v divadle. Seděli jsme vedle sebe. Doufám, že vy se svým partnerem, on se svou partnerkou a... Ne. Ne, on byl sám, já jsem byla sama. A jo. Tak to je ta dobrá verze, protože já jsem se jenom tak jako trošku polekal, jako že se rozpadly dva vztahy a vznikly jiný divadle. Ne, on byl sám. Já byla sama a jsme se nějak, to byla láska na první pohled a klapalo nám to 13 let, ale on jezdil, měl trvalý bydliště někde v Anglii a já jsem vlastně tady byla v Čechách. Já dojížděla za ním, on dojížděl za mnou. Ženatý nikdy nebyl, ale po čase jsem si uvědomila, že vlastně je o dost starší a že vzít si mě nechce. Já jsem furt tak, jak se zmiňovala o té svatbě a
děťátku jsem chtěla, on už jakože ne, tak mi to přišlo takový divný a jako ztráta času, no. A jinými slovy, vám došly baterky a přestala jste ruple mi nervy, no. Jste to řekla takhle. Takže radikální konec. Ukončila jsem to. Po 13 letech. Neuvěřitelný. A zvažovala jsem to hodně dlouho. Furt ano, pro a proti, protože kamarádky nebo lidi mi říkali, kdy ti ujíždí vlak, utíká ti čas, ten pán si s tebou vlastně jenom tak užívá a ty jsi mladá, můžeš mít rodinu, ale mě to vyhovovalo, tak... Takže chcete miminko. Chci miminku a miminko, chci svatbu. A chci svatbu, to je hezký. Můžu se jenom zeptat, prosím vás, jak je to dlouho, co jste se rozešli? Teď to budou 2 roky. Dva roky jste sama teďka? Ano. To je hezký. Není to hezký vůbec, že jste sama, ale je to hezký, že jste vlastně 2 roky sama. Jako, že to nebylo takový, že hned nějaká náplast a na samotu. Protože mnoho lidí to má tak, že se s někým rozejde a buď to už má někoho jako dalšího připraveného, nebo se rychle chce seznámit, protože neumí být sám. No, pane Museli, já jsem se s tím ještě tak trošku trápila. Já jsem se mu chtěla ozvat zpátky, protože mi chyběl. Aha. Ale po čase, když jsem si uvědomila, že já už ho nepřitahuju, že já mu nechybím, tak a já ho opustila, tak jsem to nechala tak, jak jsem učinila. To jste silný člověk, zásadový. Nicméně dneska jste tady. Je čas na lásku? Já věřím, že jo. Ono, chci říct tu věc, kterou tady budu dneska říkat několikrát. I když to nevíde s Martinem, třeba se vám nakonec nelíbí, třeba vy se nebudete, promiňte, líbit jemu. Je to prostě na ně, třeba si nevybere vůbec nikoho, i to se prostě může stát. Má to svoje kouzlo, protože se na nás bude dívat spousta mužů a spousta jejich maminek, který budou chtít takovou snachu, jako jste vy, respektive partnerku pro svého syna. Já to říkám s určitou nadsázkou, ale prostě takhle to tady je. A proto jsme se taky rozhodli tady ten pořad vůbec takhle udělat. Takže bych neházel flintu do žita, protože až vám potom tu hromadu přepošleme, tak vám nastanou galeje, protože budete vybírat. A nebo naopak ne. Bo naopak lezete do metra a pojedete metrem a tam se podíváte do očí nějakého jiného muže. I tak to může prostě být. Kristýno, něco o vás, tedy když to vezmu to by to zajímalo hodně. Z toho života, pracovně. Co děláte? Tak já pracuji jako barmanka v pánském klubu. V nočním klubu, ale pouze jako barmanka. No dobře, ale barmanka a rodinný život, natož dítě to nejde dohromady. No, teď jsem začala dělat novou práci, učím děti uměleckou činnost. Jakože malujete? Nebo ne, tak divadýlko, etídy. Aha, a to je tak dopoledne, ale je to za míň peněz, no. Jasně. Takže vy jste na všechno sama, tak to musíte nějak finančně utáhnout. No a zatím barem... Jo, tak tomu rozumím. Zatím barem se asi nějaké peníze vydělají. To asi jo. To zase jako jo. A určitě, jestli vezmu barbar a pánský klub, tak pánové se o vás postarají, jakože dýškou určitě no, nějak. No, tak ty dýška tam jsou. Jasně. Ale a tam se, promiňte, já se teďka ptám, jako hloupě, tam se žádný chlap nenajde? Nebo tam chodí takový ti ženatí, co si jdou jako... Tam jsou prostě společnice. Aha. Ty naše hostesky, společnice a oni pánové chodí za nima a... Rozumím. A za váma jdou jenom pro ten drink, jako nebo... Nebo to možná i ty společnice kolikrát vyzvednou drink na baru, že? Já jsem nikdy nebyl v takovém podniku, ne, proto se ptám jak pitomec, jako jo, ale... Tak někdy přijďte. Ne, děkuju. Myslím si, že tato kategorie je zrovna pro mě ne. Nechoďte, protože jedno pití stojí 1500, jo. To jako fakt? Ne, tak to zase... Já tady nechci dělat reklamu v podniku, to ale řeknete mi, že u vás je to levnější. Jasný. Ale řeknu vám, že u nás je to o dost levnější. O dost, no tak. Takže já to chápu dobře, Martine, vy jste v takovém podniku někdy byl. A? Seděl jsem, díval jsem se, říkal jsem si... Co tady děláš? Proč ty lidi tady vůbec jsou? Jo, tak jasně, no tak. Já si to neumím třeba představit, ale já nikomu tady ty věci nezazlívám. Tak tam bylo 99% cizinců, takže jako... Jasně, ale říkám, nikomu to nezazlívám, je to prostě tak. Zeptám se vás jinak, dokážete si představit, že byste skončila s tou prací a že byste byla doma na mateřské a...
Starala se o manžela a tak? Ano, dokážu, ale musela bych si najít později po mateřské něco jiného, něco nového. Jasně, ale ne do baru zase teda. Ne. Takže to není taková ta dlouhodobá mateřská, že budete doma prostě 10 let a stanete se ženou v domácnosti. Ne, to je pro Bůh, já musím něco dělat, jasně. Ale musí mě to bavit. Musí vás to bavit. Jaký jsou vaše koníčky? Já mám ráda sport, golf, ráda cestuju. Společně. No. Umíte plavat? No, prsa. Máte. Ano. Spojení. Máte, takže umíte, to já si dělám legraci trošku. No, je něco, co se chcete zeptat Kristýny? Teď jako na začátek? Já bych se nám zeptal na jednu věc, čistě teoreticky, kdyby se teda do budoucna něco takového odehrávalo. Měla byste si představit, že byste třeba pracovala v mojí firmě na nějaký pozici? Ano, ráda, ale musím se přiznat, že v byrokracii opravdu tam není byrokracie, tam jsou obchodní zástupci, tam jsou i hostesky, které rozdávají letáky, tam je toho hodně. Rozhodně bych se ráda něčemu novému přiučila. Že já bych strašně rád, aby moje partnerka, potažmo manželka, se zapojila i do té naší rodinné firmy. Jasně, aby to brala jako svoje vlastně, tak, vaše dohromady. Tak, protože to je, další. To bude naše dohromady, no, a jasně. Celý to buduju pro nějakého našeho potomka, jasně. Virtuálního, to ještě není. Ano. No, není. No, to je pravda, že to tak je. Dobře, můžete samozřejmě potom porovnávat, doplňovat a tak dál. Máme tady dalšího hosta, další ženu. Uh-huh. Vy už ji znáte, on ne. Je to Karolína. Karolíno, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. No vlastně, posaďte se, seznamte se. Dobrý večer. Tak. Upadnu. No, ten schodek je tady takový záměr u nás. Schválně, vždycky testujeme. Ne, není to schválně. Je to... Pro nás je to efekt, ale pro naše hosty je to problém. No, je to past. Je to past, ano, řekl jste to přesně. Já jsem přesunul Karolína, jste říkala? Karolína. Ano, Karolína. To jsou krásný jména. My jsme vybírali krásná jména. Ne, to si dělám teďka legraci. Ne, já trošku na významu jménce malinko potrpím, protože každé jméno má svoje význam. A v podstatě, ať si to člověk přizná nebo ne, tak každé jméno něčím toho člověka charakterizuje. Já jsem třeba hloupej Honza z pohádky. No a to je ten nechytřejší. to neříkám vám, je to. Děkuju. Ale vždycky to byl ten chytřejší než ten král. To je pravda. Karolíno. Jak je? Hezkej. Napodobně. Charismatický. Vy jste ho poslouchala jenom, protože vy jste ho neviděla, vy jste poslouchala, co se děje tady ve studiu. Tak jak na vás působil jeho hlas? A určitě rozumně, mluví klidně, myslím si, že to je pohodář. Dobře, tak teďka něco o vás, z vašeho života, než se začnete mezi sebou tak nějak družit a poznávat. Co mi na sebe prozradíte, respektive co Martinovi prozradíte? Tak z mého života, tak budovala jsem kariéru, nyní už jsem se usadila, takže bych taky chtěla nějakou rodinu. Určitě chci zabezpečenýho chlapa, potažmo děti. Kolik? Pane, můžu jenom to říct jenom jako poznámku? Chlap, který nezabezpečí svoji ženu, takový chlap neexistuje pro mě, to není chlap. To, co tady říká paní Karolína, nebo slečná, teď nevím. Slečná? Tak to je naprosto samozřejmost to dostat. Mělo by to být. Přece tady muž je. Martine, mělo by to tak žena být. Žena je ozdobou muže a ne přítěží. Zase vás zklamu, kdybyste věděl, kolik mužů opačného názoru sedělo tam, kde sedíte teď vy. Tak bych se vůbec nedivil být váma tomu, co Karolína říká, protože tak spousta ženský má problém. Tak napřeji vychovu k mojí mamince. Tak ano, přesně. Tak ano, takže kariéra, to je fajn, vím. Tak nyní bych se už chtěla usadit, jak jsem říkala, mít děti, mít nějaké společné cestování, nějaké společné zájmy a mít takový ten pohodový život ve dvou. Jasně. Proč jste sama? Proč jsem sama? Jsem sama, protože, jak jsem říkala, budovala jsem dlouhou dobu kariéru. Můžu pravdu se zeptat jenom, v jakém oboru kariéru? Jenom? Obor bankovnictví. Bankovnictví, no, výborně. To je dobrý. Tak pozice finanční ředitele je druhá nejdůležitější. No jo, vy to zase berete hnedka prakticky, ano. Ale je to tak. Je. Ale já bych nechtěla, aby zase vaše budoucí partnerka
byla vybrána jenom proto, že vám je užitečná ve firmě. Ne, to ne, já přemýšlím trošku v širších souvislostech. Ono není jednoduché najít zaměstnance, kterému svěříte a pospořit s financema společnosti, protože dneska pravda. Se už stává mnohokrát, že tam prostě nějaké defraudace a takové věci. Jasné. A na druhé straně musím taky říct, a to vám do toho vstoupím, je fakt důležitý, aby si dva měli o čem povídat. A ono povídat si o práci, která je společná a přímo vlastní, to je docela fajn. Protože taková žena aspoň nebude podezřívat, že z peněz živíte někoho jiného a máte milenku a tak dále. No. To je jako, v tuhle chvíli to vidím jako první společný zájem, protože já jsem vystudoval ekonomii. Takže bankovnictví je velice zajímavý a docela náročný obor. Tak, dobře. No takže ta kariéra. Budovala jste kariéru, proto jste sama. Ale neříkejte mi, že vy, taková hezká žena, jste neměla žádného partnera. Určitě měla. Měla jsem 5 let partnera. Já myslela 5 partnerů. Jako, už to měla jsem 5 let partnera. Bohužel ty naše cesty se rozešly, protože každý jsme měli náhled jiný na ten život. On nechtěl děti, já jsem chtěla děti. Já jsem nechtěla být závislá na partnerovi a... Chtěla jsem si vybudovat to svoje gro. Jasně. A to on jako nějak moc neakceptoval. Netoleroval. Teď mi řekněte, protože každá z vás má určitě kolem sebe spousty kamarádek, máte svoje rodiny, jako takový ty maminky a tatínky, třeba tetičky a nevím koho všeho. Přece do vás musí trošku šít, jako a proč už někoho nemáš a už je nejvyšší čas. A nebudu nalhávat, teď jste tady dvě, který toužíte po dítěti, ale vlastně ho nemáte. Jedna trošku starší, jedna mladší. To není podstatný. Ale co to okolí vlastně dělá s váma v tom slova smyslu seznámení? Protože já, když jsem se, a Kristino, promiňte, že to tak řeknu, pídil po vás, tak vy kamarádky, který kolem sebe máte, ty všechny mají děti, aspoň ty, co znám z Facebooku, teda co jsem tam vyslídil. A ve většině případů teda vedle nich byl nějaký muž, to znamená, buď jsou vdané, nebo teda je to jejich nějaký partner, nebo něco takového, tak oni vás musí přece popichovat k tomu, jako abyste si někoho už našla, že jo? To jo, no, ale... To si právě myslím, že je líto, protože je taková smutná. No, a víte, že jste smutná? Vypadáte smutná. Mě to na vás vidět, no. Jste byla taková veselá, jak přišla Karolína, tak jste smutná. Tak cítím asi konkurenci. Já myslím, že Karolína taky cítí konkurenci. No. Určitě. Tak, a to tady ještě jedna chybí, jako podotýkám. No nic, pojďme k těm kamarádkám. Co kamarád, co rodina? Co vůbec jako vám teď už říkají? Jako... Tak rodina určitě, že by chtěli vnouče, tak jsem si koupila psa. To je dobrý, ano. Může se odtady, jakou rasu máte psa? Mám pudla. A určitě kamarádky taky mají okolo děti, hlídám jim děti, já děti mám ráda, ale přece jenom už taky začínají tíkat ty hodiny. A... Já jsem teda ani u jedné z vás si nedovolil říct váš věk. To jsme to, že je tajný. To si, není to tajný, ale já si to nechávám. Můžu ještě jednu informaci, můžete? Je tajný, že teda ani žádná si, že nemá žádné děti svoje. Ne, zatím ne. Ne. A my jsme ani na nic nepřišli teda. Aspoň to vám teďka tvrdím. Nepřišli? No, my tak slíbíme vždycky. To můžu se zeptat. Ptejte se, na co chcete. Jsou to, promiňte, teďka to řeknu hloupě, vaše ženy. No, to ještě ne. Ano, já jsem bezdětná. A vy jak tak... jsem říkala, mám jenom toho psa. Já, a vy taky jste bezdětná? Ano. Tak bezdětná. A na věk se teda můžete zeptat vy, ať nejsem já za toho vošklivýho zlýho. Můžu. Budu nevychovaný. Můžu se zeptat, Kristýno, kolik vám je let? Je mi 35 let. Super. Padáte báječně. Děkuju. Můžu se Karolínu zeptat, kolik vám je let? 30. 30. Vypadáte báječně, to jsem zapomněl dodat, aby to bylo jakože stejný. No, pojďme to udělat trošku jinak. Pojďme pozvat tu třetí ženu. Jmenuje se Blanka. Blanko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak to je Marta. Dobrý večer, těšně. Blanka, sportovec a tak dál a všechno. Blani, budu teďka neomalený, ale začnu rovno. Můžu se zeptat, kolik je vám let? 43. 43, tak. Vypadáte báječně. Tak ne, ale fakt, jako dámy, vypadáte báječně. Vypadáte skvěle, teda to musím jako říct. Jaký je? Velkej. Velkej je? No, to jo, to na fotce tak nevypadal, že? Ne, já jsem viděla jenom tu. Tak.
takže tak. Už jste pochopil, že jsme neukázali celý tělo, jo? Na to teďka propálila, to takže my jsme ukázali prostě portrét, občankový formát, takže tam to trošku zkresluje. To já vím. Tak. Vadí vám třeba to, jako že není úplně už teďka sportovec, byť sportuje? Vadí, nevadí. Nevím, jestli to vadí jemu, když sportuje. Každopádně na nějaký situace si to neumím představit a někde by mi to asi nevadilo. Záleží u jakého sportu. Jasně. Třeba u sexu? To... Promiňte, předbíhám jako, ale... To hodně předbíháte teda, tak já se ptám jako na rovinu, protože to bude zajímat úplně všechny. Jo, jo. Kristino, vám bříško vadí nebo nevadí? Na ní ne, ale na mě mé břicho vadí, to jo. To mám vadí každý. Bojuju. A víte, co je nejhorší, že člověk, i když je štíhlej, když se jako normálně stoupne, tak je to jako dobrý. A jak si sedne, tak ono od určitýho věku, musím říct od třicítky, a děláte, co děláte, tak jako prostě to tak jako nějak předbývá všude. To by se i rýmovalo. A děláte, co děláte, tak. Tu pneumatiku tam stejně máte. Tak. Jo, prostě tak to je, jako jo, to fakt se můžete úplně, no co, vy se tam tlemíte, protože vy nic, vy to máte jasně, vy si sednete a nic, protože vám jako je čerstvě 30, tak jako, vám by to vadilo? Ne, určitě ne, pro mě je to kus velkýho chlapa. Mluvíme pořád o tom břiše, že jo? Ano. Dobře, no tak to je fajn, jako Martin. Zbytek necháme zakrýté tajemství. Tak, ano, necháme některé věci zakrýté tajemství. Ale skutečně zase z mého pohledu chlap má být chlapem. To bez zesporu. To jako, že si mám jít dát svíčkou teďka jako... Minimálně dvě. Minimálně dvě, když já nemůžu knedlíky, takže tak to je, to já mám jasný. Ale víte co, já nehledám nikoho, takže já si to už nechám to tak, jak to mám, se mnou jsou doma prý spokojení. Pojďme k vašemu životu. Co nám řeknete o sobě? 43, promiňte, že to opakuju, to už je hezký věk a to už je životní zkušenost. Životní etapa, kterou máte za sebou a těch prožitků tam bude asi dost. Dalších chcet už nebude, už bude sát, no. Musím vám říct, bude že to oslava. Je... Ale je to super, i sát je super. Jo, pořád určitě. Tak. Takže největší prožitek asi je, že končí jedna etapa, kdy dospívá syn. Takže mě se otevírá zase další možnost... Lumpačit. Tak. Žít přesně, nový život. Přesně. Ne, nový život, ne, že bych syna jako vyloučila, to určitě ne, ale už začíná zase tak překlupovat se to do takový trošku svobody jiným směrem, že můžu zase víc na sebe myslet a jasně, dělat si, co chci. A promiňte, manžel, partner, bývalý? Že bychom to uzavřeli tím šťastně rozvedení. Takže šel za mladší. To úplně nevím, ale je to v celku jedno, jak říkal pan Martin, prostě v minulosti nemá smysl se šťourat. Dobře. A je to dostatečně dlouho, takže... Takže je to uzavřená kapitola. Je docela podstatný, aby byl člověk, každý člověk, co jsou minulosti vyrovnaný. Tak. Protože táhnout se minulost je jako obrovský baťoch, který vám brání v jakýmkoliv rozletu. Takže to, co bylo, bylo. Mě zajímá, co bude. Jasně. Přesně, souhlasím. No, přátelé, tři ženy, o vás jsme toho zatím moc neřekli, to ještě teprve všechno nastane, ale přece jenom je tady cítit taková napjatá atmosféra. Mně se to teda hrozně líbí. Myslím si, že v nevýhodě jste fakt vy. Protože kdybychom vám semka přihráli jednu partnerku, tak je to prostě jako jasný, buď si rozumíte, nerozumíte, půjdete na kafe a tak dál. Vaším úkolem bude vybrat si pouze jednu. To je ten problém, protože my vám na zbývající dvě kontakt v žádném případě nedáme, pokud se nesejdete někde na sociálních sítích a tak dál. Ale to už je váš život, váš osud. Pojďme ale k tomu vašemu životu. Co vlastně děláte, čím jste, kým jste, co vás baví, nebaví? No, pokud myslíte pracovně, tak to jsem toho vyzkoušela strašně moc. Od administrativy přes vedení restaurace, přes obsluhu v kavárně, obsluhu na pokladně v rychlém občerstvení, až po kurýrní službu. Takže... Všechno dřina, ale teda... No, všechno dřina, ono totiž, když se staráte třeba o to dítě, tak potřebujete mít práci, která časově je omezená, že můžete dělat od 8 do 4, abyste stíhali školu a tak dále. A tím pádem vypadávají pracovní poměry na 8,5 hodiny. A potom samozřejmě práce na doma z počítače, takže třeba doba byla, kdy jsem dělala 3 práce najednou. Abych to teda všechno zvládla. A ten váš manžel se nějak nepostaral? Ne.
A už bych se nepavrál zase tak v minulosti. Už bych se neptala, je to nula, prostě nula. Začínáme zjišťovat postupně ty kručky, které vedly k tomu. Abych mu něco řekl do očí. No, tak prostě to postarala jsem se já. Prostě šikovná, co? Ptala jste se vlastně nezávislou a to je důležitý. Koníčky, zájmy, to je takový to gro v dnešní době. Teda, já mám jenom pocit, to chci říct, že spousta lidí o koníčky přichází, o zájmy taky nejezdí ani na koncerty, nechodí do kina, do divadla, to jsou takový ty základní, ale už vůbec nemluvím o tom, že ženy neháčkují, nepletou třeba, jo, nebo nezahradničí, nevím, nehrají golf a podobně. Co vy? No, jak už jsme zmínili ten sport, tak nejsem aktivní sportovec úplně, ale miluju třeba nohejbal. Mm-hmm. Strašně ráda jsem ho vždycky hrála jako, jak se řekne, amatérský. Jasně, jako, no, klidně, jako koníček na osadách, že jo, tak to začínalo. Mm-hmm. To bohužel před rokem a půl skončilo tím, že jsem si udělala úraz kolene, takže sportem ku zdraví. Ale neskončilo to jako, že už bych nikdy nesportovala, to právě ne. Chci zase na tom zapracovat, abych se mohla vrátit nejenom k balónu, no. Uh-huh. Mám takový teďko jiný sen trošku. Jaký? Jestli vám něco říká jako Spartan Race, tak... Říká, mám doma mladého muže, jo, ano. Jo, tak já jsem si říkala, že třeba k těm 45. narozeninám... Si to jako dáte. ...bych to mohla si dát za cíl, jako uběhnout. Víte, do cíle. Co to je? No, jako... Úplně ještě nevím, ale představu mám. Jo. Tak to je dobrý. No, tak to, fajn. Tak máte čas třeba přemýšlet o tréninku a tak. Můžu něco říct? Jako bude to teďka jako možná nevhodný trošku. Vy se pořád, ale pořád díváte po Karolíně. I když mluví Blanka. Tak nemůžu říct, že mě ta žena nezaujala. To bych hlával. Ale mluví Blanka. Já vím. Já vás beru jako slušně vychovaný, jo, že budete naslouchat. To já poslouchám. Jo, posloucháte. Oči mám tam, ale uši tady. Dobře, já jsem musel. Já jsem prostě musel si do toho rejpnout, protože já jsem si s váma povídal, jako kdybych vás balil já ve mně. A ten pán prostě jako měl oči úplně někam jinam. Já to chápu, tak to já mu to vůbec nezazlívám. Ale já mu, nepozor, já mu to taky nezazlívám. On si chce vybrat, jako já jsem jenom říkal, jako... Jo, že to je takový náhy. Vy jste říkal, že se nezamilováváte úplně na první pohled. To není o zamilování, ale jestli jste si, nevím, jestli jsem vám to psal do toho mailu nebo nepsal. Já už ale nevím, prostě psal jste mě... toho strašně moc, ale hezky jste psal, to je Děkuju. Tak, Blanďa, ty vlasy jsou pro mě něco, to jo, co to je psal, absolutně to. To jsem i možná tady říkal, tak to nějak ne, neříkal, nebavili ne. jsme se o tom. Tak jsem to říkal mým kolegům, že na to máte spadeno. Ne, to je prostě něco, co... Škoda, že jsme jim všem nedali černý paruky. Asi bychom pak tak dlouho neseděli. Ne, já bych vám pak řekl, ne, že jedna z nich je blondýna, a musel byste jako migraci. Muška zlatá takhle dělat jako kolem. No nic, tak víte co, já si myslím... Pardon, můžu ještě, to není jenom o tom, jaký má barvu vlasů, ale jaký má střih vlasů. Jako má eleganci. No dobře. Takže ona prostě sama říká, že je se svým životem spokojená. Jo. No je vyrovnaná. A dokáže se postarat o svůj život úplně sama se vším. Ale tak to umí asi oni všechny tři. Ale já se teďka dostávám k tomu, k čemu se dostat musím a vlastně i chci. Protože dlouho bychom si tady mohli povídat. Samozřejmě to je do nekonečna a taky si musíme říct, že dva lidi potom, když si sednou, tak vlastně neví, kdy přestat. A pořád se chtějí potkávat a pořád se chtějí setkávat. A já musím říct jednu podstatu tady pro to dnešní setkání. Pokud vy si vyberete a partnerka s tím bude souhlasit, tak samozřejmě je to na vás, ale máte do neděle čas, abyste spolu prožili nějaké chvíle, abyste se víc a blíže seznámili, protože já vás potřebuji poprosit, abyste sem přišli znovu a pak už se rozhodne, jestli to znamená, spolu... že spolu máme někam odjet a pak se... To je na vás. Bohatý jste dost, tak jako no zaříte si to, jak chcete. Neřešte, ale... Záleží to na té dvojici. Ale v neděli se sejdeme znovu a uvidíme, jestli spolu budete nebo nebudete, nebo jestli to bude úplně, úplně pryč. A ty dámy s tím také souhlasí, jo? Jim nic jiného nezbývá. Samozřejmě vám můžou říct už na místě ne. To je pravda. Ale Martine, vy jste ten, který si dneska vybírá. Vím, že to je trošku... neetický, bych řekl možná, že muž si vybírá z žen, ale někdy se to stane naopak, že žena si bude vybírat z mužů, takže je to prostě fér. Proto se vás ptám, máte vybráno? Já myslím, že ano.
A je to já, tak, jak já se myslím, to myslím, že vy to moc dobře víte. Prostě ta dáma mě tam prostě zaujala svým pevným postojem, prostě svým... Ve tvářích má prostě klid. Klid, vyrovnanost. Ona ví, co chce. Ví, kam chce dojít. Jasně. A nepotřebuje k tomu nikomu, jen sama sebe. Dobře. Nikoho k tomu nepotřebuje. Dobře. A teď vás zastavím. Samostatná jednotka. To zastavím rád. Vás. Karolíno, na vás jediná otázka. Pokusíte se jít s tím pánem na kafe, prožít s ním pár hodin, dní, nevím? Ano. Zkusíme to. Zkusíte to? Ano. A v neděli se uvidíme? Určitě. V neděli večer. Dobře. Dobře. Blanko, vám popřeju hodně štěstí. Hodně děkuju. Štěstí. Ne, samozřejmě všichni vás věděli, takže víte, co vás čeká. Muži začnou vidíme. Psát. Kristýnko, doufám, že vám to není líto. Ne. Je. Trošku. Trošku, ale sedněte si. Klidně si ještě chvilku sedněte. Děkuji, že jste přišli s nás. Protože ti dva už si to budou říkat mezi sebou. Tak tedy Martin a Karolína, a vy jste to slyšeli a pochopili. V neděli večer se uvidíme společně znovu, to proto, že porovnáme, jestli se k sobě hodí, nehodí, jestli se teda rozhodli, že spolu budou, nebudou, a zkrátka, co mají za těch pár hodin, pár dnů za sebou. Budu se na vás těšit.